Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je další video z vlogu blbostí. Dneska je to 10. díl a chtěl bych vám strašně moc poděkovat za to, kolik je zhlédnutí a... Já se vidím. A lajků u vlogu blbostí. Je to snad nejsledovanější série u... na mém kanálu. A jsem tady společně s Pechem. Já mouka by vletěla douka. A my teda jdeme na to. Zdej se. Čau, čau, jsi můj nejlepší kamarád. Jsi taky můj. Zdává jen si kamenůzky. Kamenůzky, papi, pet. Kamenůzky, papi, pet. Ty vole, já se vyhrál. Já se vyhrál. Ty vole. Já se vyhrál. Dobrý den, pane, vítejte v soudu pro výherce. Máte moc krásné afro, můžu? Já nevím, mám zase, no. Naval, počkejte. Gratuluju. Gratuluju vám, pane Gechy, za vyhrání v loterii. Lutery, kámen, nůžky, kámen, papír, teď. Ne, já jsem vyhrál, vy to se víte, já jsem vyhrál, kámen, papír, nůžky. Ne, kámen, nůžky, papír, to není, to nedává smysl. Ano, pane, a tady máte dinosaura. Konec nemi ho někdo dal, konec nemám všechny dinosaury v mé sérii. Konečně jsem někdo pochopil. Konečně. No tak, teď. No teď mám zase já všechny dinosaury v sérii. To mi patí. Co děláte? Ten papír jsem vytvořil a zaplatil za něj 50 korun. Tady si bude to dinosaura. Ale to mě hodně napsal. To mě tam napsal. Před 5 lety Venty a Pechy se chtěli učesat. Už je to hodně dlouho, co jsme se nečesali, Pechy. Mm-hmm. Koukni na ten účes. To tak strašně trvá. Já vypadám jako ty. Ty je strašně debilní. Ty jsem takový kokot. Ty vole, úplně debilný ten. Musím pořádně učesat jednou, vole. Ty vole. Padám jako nějaký zvekel. Tohle je nějaký zvekel. Tohle to je pořádně cool, ty vole. Víš, já si ho nemám. Ty debilný. Ty vole, tohle už neumím. Už to máš? Jo, skoro. Já už to mám. Já taky. Koukej. No to je úplně srek. Já jsem Harry Potter. Počkej, já taky speguju. No a já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like a já se tady s Pechem loučím a čau! Svek, čau!